Hezké odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás informoval o stanovisku ke schůzce s panem prezidentem a také k vývoji dnešního dne. Vy jistě víte, že sociální demokracie trvala na svém stanovisku v tom smyslu, že se domníváme, že je vhodné v souvislosti s ústavní zvyklostí, aby pověření k jednání o sestavení vlády získal zástupce vítězné politické strany. Česká strana sociálně demokratická získala v těch minulých volbách do poslanecké sněmovny největší počet hlasů a získala také největší počet mandátů v poslanecké sněmovně. My jsme se proto domnívali po těchto volbách do poslanecké sněmovny, že by bylo vhodné, aby pan prezident nejprve pověřil vedením jednání o sestavení vlády zástupce sociální demokracie. A teprve pokud by se v rámci těchto jednání ukázalo, že vládu není možné sestavit, pověřil zástupce druhé nejúspěšnější politické strany, to jest pana Nečase z Občanské demokratické strany. Přirozeně jako zástupce sociální demokracie jsem zklamán tím dnešním rozhodnutím pana prezidenta. Toto rozhodnutí pana prezidenta bereme na vědomí, ale pokládáme za důležité poukázat na to, že bylo postupováno odlišně od dosavadní ústavní zvyklosti, která byla realizována v minulých letech po volbách do poslanecké sněmovny. My jsme jako sociální demokraté přirozeně připraveni sledovat ta probíhající jednání, které nyní povede pan Nečas, a v případě, že by tato jednání neskončila úspěšně a bylo to v zájmu země, je připravena sociální demokracie se do těchto jednání vložit, nebo je připravena do těchto jednání opětovně vstoupit v případě tedy, že by mise pana Nečase úspěšná nebyla. Chci také připomenout, že pokládáme za mírně absurdní, že první šanci pro sestavení vlády oficiálně získal zástupce politické strany, která v těchto volbách ztratila ze všech politických stran nejvíce hlasů občanů, ztratila nejvíce mandátů a ztratila také tím pádem největší díl důvěry od občanů České republiky.